Ahoj, tady Martin. Dnes bych vám rád ukázal, jak může vypadat takové rodinné focení a co z něj vznikne za skvělé fotky, i když okolnosti nemusí hrát vždycky pro vás. Vypravili jsme se s rodinou na procházku do starého sadu kousek od domova. Chtěli jsme fotky věnovat se, protože takové s dětmi ještě nemáme. Zatímco jsem vybíral místo a chystal techniku, maminka se snažila udržet děti v dobré náladě. Mám rád, když fotka vznikne přímo na místě a nemusím ji pak složitě dodělávat v grafických programech. Proto sebou nosím vždycky blesk a nějakou tu odrazku. Ať trochu pomůžeme tomu světlu. Hlavně teďka v zimě. Vše připraveno, ale dětem se najednou vůbec nechtělo. Protesty, protažené obličeje a plyšová opice letěla do křoví. Nevadí, máme sušenky a teplý čaj. Jo, máma nás zase zachránila. A než to děti zbouchaly a vyplavili trochu toho štěstí z cukru, udělal jsem fotky mamince. Teďka prosím dámy opakujte. Protože každá máma si zaslouží i jinou fotku než selfiečko z pískoviště. Krize zažehnána. Děti nám dali 5 minut své pozornosti a já jsem stihnul udělat dostatek fotek, abych byl spokojen já, moje žena i naše nespolupracující děti. A pak už honem do tepla, do jí sušenky, vybrat nejlepší fotky a jen je drobně upravit. Za 20 minut jsem měl hotovo a fotky mohly dělat radost u babiček. Já jsem s výsledkem spokojen. A co si myslíte vy? Pokud máte ještě nějaké dotazy o tom, jak to na focení se mnou chodí, napište mi prosím do komentářů a mějte se hezky. Ahoj.